Pierce se probudil v ústavu pro choromyslné, zřízeném ve sklepeních institutu Riverside. Potkal doktorku Coldenovou, přítelkyni Bradleyho, která mu pomohla utéci. Zatímco Pierce bloudil chodbami místa, kde suverénně vládne doktor Fuller, měl příležitost promluvit si s muži jménem Francis Sanders. Předtím, než zemřel detektivovi přímo před očima, obvinil jako příčinu svého utrpení Sarah Hawkinsovou. Pierce v doprovodu Bradleyho a Coldenové konečně tu prokletou budovu opustil. Druhové v neštěstí se rozhodli využít sílo Hawkinsových coby úkrytu. Who goes there? That nightmare again. I need a drink. Pierce, my nepijeme, my jsme abstinenti, OK? Jsou vážná obvinění. Ten chlap. OK, to asi nemluví o mě, že ne. Každopádně, dámy a pánové, já vás vítám u pokračování naší série na hru Call of Cthulhu. Málem jsem řekl Harry Potter, dlouho jsem nehrál žádnýho Harryho Pottera. Jsme v 6. kapitole, což je skoro polovina. Tady Pierce si chce dát drinčík. Já nemohu sloužit, protože, jak říkám, jsme abstinenti. Tamhle jsou. Už mě nepomlouvaj. Jo, nejdřív se kouknu, jestli mám nějaký bodíky. Mám 2 bodíky. Já bych je chtěl zainvestovat asi spíš do toho vyšetřování, nejvíc, nejspíš. Protože to je na lockpick, to je dobrý, to chceš. A teď už to je docela stuha. Což jako tak má být, asi předpokládám. No. I want to know what Bradley and Dr. Colden have to say about all this. Okay. Tady trošku poklizený od minule, že jo? Jsem tady byl. Co mi k tomu řekne Bradley a Coldenova? Ty vole, úplně na sračku jsem. Did I sleep long? The day is only starting. It's fine. Oh, whisky. Já se můžu napít, ale já to dělat nebudu. Já si radši tady půjdu zahrát Moonlight sonátu. OK, tak jo. Jaký jsou novinky, šéfe? Kam čumíš, Pierce? Bradley? Who else would it be? Mr. Pierce, are you all right? You look like you saw a ghost. There are things I can't Ty explain. vole, Bradley. Tell us. What happened? Ty taky vypadáš jako, vole, nějaký animák z Outlastu, upřímně, jo? Okultismus odborník, já jsem odborník? Možná jsem narazil na stopu, co jsem kvůli ní musel vytrpět. I saw people in hoods. They had stolen Mrs. Hawkins' paintings. Who are you talking about? Why would they do such a thing? I don't know, but they were a threat. They've taken over the caves under the mansion. They were performing some kind of ritual. One of the entryways was under Charles Hawkins' office. We suspect Mr. Hawkins of being involved. My patients believe the old islanders used to worship primitive sea gods. No to podle mě není vůbec primitivní. Am I hearing this right? So you think me gullible? No, not at all. What else did you uncover, Mr. Pierce? I saw people in hoods. Počkej, to je to samý. Who are you talking about? I don't know, but one Jo, to je to samý, já myslel, že je to něco jiného, nevadí. I met a Francis Sanders. Do you know him? Of course, he's a patient. Or was. I haven't seen him since Dr. Fuller had him transferred to the base. Neviděl jsem ho od té doby, co umřel. Ooh, Sarah Hawkins. And that's what killed him. What? How did he die? He, to mi neuvěříš. Sure I can explain it. Tell me how Mr. Sanders died. Jaká krize středního věku si ho vzala asi.
Prostě koupil si motorku, no a vysekal se, jako co si budem. Říkal mu ohýbač, to je... Tak bych chtěl taky asi umřít. Aby mě prostě někdo Didn't see what, but something was there with us. Of what do you speak? Sanders said it was Sarah Hawkins' visitor. He spoke of it like a living being. Sarah Hawkins? Have I missed something here? This makes no sense. I don't see how it can help crack the Hawkins case. You really think she's involved? How could she have murdered Mr. Sanders? Francis Sanders mentioned Mrs. Hawkins just before dying. It's no coincidence. Já neříkám, že ho zabila Francis Sanders Sára. was a well-known art collector. I guess you can still pay a visit to his wife, Irene Sanders. An art Yeah. collector, you say? That's probably how they met. If you plan on having dinner at the Sanders household, please spare the widow the tale of her late husband's suffering. I don't agree. She deserves the truth. But that truth may be biased. We don't know the bottom of it. No pravda je taková, že její manžel je mrtvej. You're right. Without a plausible explanation for what I saw, let's not jump to conclusions. That seems wise indeed. Tohle ovlivní váš osud. I'll go to see Francis's widow. Perhaps I'll find a link between her husband's death and Sarah Hawkins. Don't end up in the hospital this time. I'll do my best. OK. Promluvit si se Sandersovou vdovou. To bych mohl. Ale předtím se chci kouknout teda ještě nahoru, jestli mě to tam teď pustí. Počkej, to je odejít. Já nechci odejít. Ale tady dole bude to samý, ne? Co to bylo, viděl jsi to? Tady je to samý. Konec kapitoly? Ne. Pierce, Coldenová a Bradley se rozhodli spojit, aby vyřešili případ Sarah Hawkinsové. Mají novou stopu. Její Francis Sanders, sběratel umění a přítel malířky, který zemřel přímo před Pierceovýma očima. Detektiv odchází do jeho domu promluvit si s jeho vdovou o ohýbači, o němž se ten nešťastník před svou smrtí zmínil. Jo, jakože pan a paní Sandersovi, co já vím, si sdíleli tohodle ohýbače, jo. Prasáci. What can I do for you, sir? Mrs. Sanders, I'm a private detective. We must talk about your husband and his ties to Sarah Hawkins. Can I come in? You may. However, before we go any further, please know that my husband died yesterday. Já vím. That is precisely what brings me here. Well, well, look who's here. You know each other. We met briefly. Time enough to iron out a few matters. The main thing is that we understood one another. The brave detective has a talent for sticking his nose into my business. Ne, I bump into her every time I'm investigating someone's death. It's a small island, detective. My island. It's better that it's you bumping into me. You're investigating Francis' death. Why? Who hired you? I spoke to to Francis. je before he dlouhý died. příběh. His story suggests a link to a case I'm working on. Well, since this business has got nothing to do with me, I'll be in your husband's office, Irene. We'll carry on later. Very well, Miss Baker. This way, Mr. Pierce. And do make yourself comfortable. It would seem that you have much to tell me. Ne, ty mi toho máš spoustu co říct. Já mám spoustu otázek. May I inquire as to when you had the opportunity to talk to my husband? Včera. Yesterday, I met him at the hospital. He spoke to me about Sarah Hawkins. Oh, of
course he spoke to you about her. That's all he talked about. Je debil. Sarah Hawkins and her paintings. Please forgive my tone. The fact is that I have not been allowed to see him since he was interned. You, on the other hand, a perfect stranger, were able to see him and even talk with him the day he died. How was he? Were you present when he had this attack? What happened? Viděl jsem to celý od začátku do konce. To bylo to nejvíc metalový, co jsem kdy viděl, OK? Prostě žádný koncert tomu nesahá ani pokotníky. Zemřel s křikem přímo přede mnou. Ano, to řekni jeho manželce. Už jsem tam nebyl, když k tomu došlo. Ne. Nesete to docela dobře. Nesmíte se obvinovat. Podle mě se neobvinuje, jakoby. Jo? Spíš se to snaží hodit na mě. To tak vypadá. Kam čumíš, Piercy? Teda já vím, kam čumíš, ale proč to děláš? Co děláš? Of course. Thank you for your kind words. Nobody in that hospital would have deigned to speak them to me. However, it will require more than that to soothe my mind. I need to understand. How could this happen? In a reputed institute? And right before your eyes? Já neřekl, že to bylo přímo před mýma očima. Já jsem ho tam neposlal. Potom, co jsem jí řekl, že se nesmí obviňovat. Irene, není to tvoje chyba. Nikdo za to nemůže. Nemohl jste udělat nic, abyste mu pomohl, ale já ho tam neposlal. OK? Já jsem netvrdil, že je blázen. It's terrible what happened to your husband, but I had nothing to do with it. I was injured, and I came across him in the hospital quite by chance. Injured? Well, I'm delighted to see you in such fine fettle, Detective. Not everybody enjoyed such a prompt recovery. I suppose Fuller does do miracles. Popkal jsem spoustu vitamínů. Luck is obviously very kind to you. Oh, I'm tired, Mr. Pierce. I would be grateful if you could tell me what you expect of me, and then leave. Co tady dělá Cat? To jako není relevantní prozatím. We were the wealthiest and most influential families on Darkwater. Of course we would know each other. Yes, indeed. From Europe with his sweet little artist. She and her sinister paintings were destined to catch my husband's eye. He bought many of her works over the last 5 years. They adorn his macabre gallery. Čekej, z Evropy? Jako já vím, že ten Charles, že to byl cestovatel teda, jo? A já myslel, že Sarah je z Bostonu. Jako její táta, ne? A Boston teda není v Evropě. I deduce that your husband already mentioned this dimensional shambler. Well, you can imagine that's all he talked about. It's exhibited at the center of the gallery. No better place for the painting that endowed him with the privilege of such a shameful and miserable end to his life. Hold on. The shambler is a painting by Sarah Hawkins. Já myslím, že na Irene jde stroke. Koukej, jak divně mrká, ty vole. Take a look for yourself, if you feel so inclined. No, tak už zase v pohodě. Ne, už zase divný. Asi bych jí měl zavolat sanitku. Já jsem tě neposlouchal. But if you're so eager to see it. Thank you, Mrs. Sanders. I won't be long. I won't be long. Až na to, že ti tady prolezu celý barák, ukradnu všechno, co budu moct, jo. Did she really care for him after all? Vážená paní, obdržel jsem váš dopis, v němž žádáte o vydání těla vašeho zesnulého manžela. Umřel včera. Včera. To se o tom musela dozvědět, napsat dopis, poslat ho, někdo musel napsat odpověď, poslat jí
Já chápu, že je to malý ostrov, jo, ale i tak to je strašně rychlý, tato korespondence. O vydání těla vašeho zesnulého manžela. Bohužel vám musím sdělit, že s jeho navrácením nemohu souhlasit. Při hospitalizaci jste podepsala souhlas, který mě opravňuje s tělem naložit, jak uznám za vhodné. Dovolte mi vyjádřit vám svou nejhlubší soustrast. Tomáš Fuller. The day the Shambler came into the Sanders' lives. To je šašek. Fotografie Sarah Hawkinsový. Na mě jde taky strouk, to vypadá. Vedle Sanderse, museli si být blízcí. A ona není vedle Sanderse, ona je vedle paní Sandersový. Jirzy, kurva, začínáš mě srát. Tady ještě něco, OK, mám se tady po něčem ohlídnout. Hrníček. Francis Sanders and Sarah Hawkins were close. Friends, even? No, aby to nebyli ohýbači. A house of artists. Sanders' accession register. He wrote beside the Shambler. Finally. Why did Sarah Hawkins fear so much that she didn't want to sell the painting? Hlavní úkoly pro zkoumat ohýbač. Oh, OK, tady je. He finally won. Was Sanders aware of his imminent doom? No Sanders možná ne, ale Sarah jo. Not like this. She despises Sarah Hawkins, but it's the painting she truly hates. Why? Protože jí zabil manžela. She first refused to sell the painting. How did that make her feel? Oh, okultismus. The Shambler. I need to see it. I need it. I need it. Tak jo, ale já se tady porozhlídnu, jestli tady není něco, co můžu ukrást. Jestli tady náhodou... Takhle, já mám pocit, že je achievement za to, že když zahraješ něco na to piano. Já se na to kouknu hned, jo, abych neusnul. Jestli není skrytý, jinak to nenajdu. Nebo jako, chápeš, našel bych to, ale... Zatlačte na Irene Sandersovou. Jo, to je možná to, že jsem jí měl říct, že já jsem ho tam neposlal, nebo něco takového. Zachraňte mi... možná... Ale tady nic není. Takže pokud to není nějaký skrytý achievement, tak asi nic. Zamčeno. Nešťastný. Irene, kde schováváš nějaký knihy s medicínou, nebo s okultismem, nebo doslova s čímkoliv? Gramofon, můžu si ho pustit? To není gramofon, ne? Fonograf, ano, to je to slovo. Knížka. Yes. Přesně to jsem potřeboval. To mi má jako implementovat, že na její hlavě je vina? Audio nahrávka, kterou Francis zanechal své ženě. Irene, I made a mistake.
I fear that it might be too late for me. Nobody should enter, except to burn everything. I never had the courage. Pay somebody to do it. He's inside my head. I see him behind my eyelids each time I shut my eyes. I can't take any more. I can't hold him back. Forgive me. That accursed gallery. Those accursed paintings. That accursed Sarah. Žijeme ve společnosti. Nepotřebuju to slyšet znova, děkuju. Ale kdyby tady bylo víc válečků. Proč máš všechny dveře zamčený? Já ti takhle nemůžu nic ukrást. Čau. Starodávný amulet, pravděpodobně indiánský. K čemu asi mohl sloužit? Hele, jako typnu si k ochraně. Okultismus plus? Nice. Oh. Freská velryba. Dej si. Sice tady máme práci, ale dej si šlofíka. For months, Sarah Hawkins refused to part with her painting, to finally give it away for nothing. Drahý Francisi, žádám vás, abyste se vzdal veškerých nadějí, že někdy budete vlastnit ten prokletý obraz. Jestli pro vás naše přátelství něco znamená, ušetřete mne prosím tíhy pocitu viny. Nemohu být strůjcem vašeho konce. Žádám vás, můj drahý příteli, zapomeňte na ohýbače. Vaše přítelkyně Sarah Hawkinsová. To je fakt jak prostě perfektní jméno pro Gigola, jo? G. Liber, to vidím už po třetí, ty vole, třeba. Třetí díl. Já jsem někde prospal první prostě. Tento svazek se věnuje komunitě reverenda Wickwooda. To jméno jsem už někde, ty vole, slyšel. Když já teď hraju tolik her, jo, že mi to všechno splývá, vole. Jeho žena zde vyjadřuje své obavy z podivných snů, které členové kongregace mají od jejich příjezdu na ostrov. Někteří z nich, včetně jejího manžela, začínají mluvit o vizích božího posla. Má strach, že je potká stejný osud jako ztracený kmen. To je na sílu, to já nedělám takovou věc. Chapadla, máš ráda chapadla, Cat? Určitě jo. Yes. Jak jsme na tom s tou meducínou? Jako nic moc. Na to, kolik knih jsem už sebral, tak je to fakt bída teda. Mám bodík? Mám 3 bodíky. Jako... Já jsem to zvlád. Klíč k Sandersové galerii, to je tady, že jo? Proč mám na výběr? Nějaký bestiář asi, přečíst knihu. Tohle ovlivní váš osud. Jakási encyklopedie obludných a neznámých příšer. Začínám věřit tomu, že existují. Malleus bestiarum. Svazek 2. Čau. That's twice you've stepped on my toes, detective. Try not to make a habit of it. Sorry. I've got a lot of bad habits. Some can be more fatal than others. What have you come looking for in this gallery? Ohýbače. Potřebuju prověřit obrazy pro jednoho kupce. Další obraz. Nechci vám dělat problémy. Do toho mám jist. Já jako nechci, ale nevadí mi, že je dělám. Another painting by Sarah Hawkins. One connected to the horrors I've discovered on this island. What a surprise. I'm listening. And you, what brings you to the Sanders home? I'm here on business.
Irene asked me to liquidate all these paintings. Liquidate. She doesn't intend to hang around here for long. Why you? Believe it or not, there aren't many collectors on Darkwater. It needs someone with a network and a means of transport to the mainland. A choice that comes down to Fitzroy and me. And I'm far more pleasant, wouldn't you say? Chtěla jsi mi uříznout koule. To Fitzroy nechtěl. Takže jako... Moje preference je jasná. V skutku sběratelské kousky. These artifacts date from pre-Columbian times. To je docela hezká galerie. Ty sfingy jsou teda jako pořádně divný. Obrazy už mě ani tolik nepřekvapujou, jo? Co to je? Těch už jsem tady viděl tolik zvláštních. On jenom mručí, ty vole, teď už. Tady nějaký tabulky toho. Jak se jmenoval ten zákonník do píči Chamurapy? Protože starý zbraně jsou zajímavý, Piercy. Velká hlava. The man transformed an entire wing of his manor into an art gallery. Ohýbač. Tak je tady ještě něco? Asi ne, ale... Olejnička. Fajn, chlupy. Is this dagger part of Sanders' collection, or was he seeking to acquire it? Do nadání Sarah Hawkinsové má sice daleko, ale Sanders do posledního detailu nakreslil dýku pokrouceného tvaru. Na jílci je zvláštní ezoterický symbol, který se opakuje v jeho korespondenci s Sarah. To je tenhle, že jo? Why was he so interested in old weapons? A doufám, že je to on. Jako má to na sobě ten symbol ochrany, takže... Tak pojď. What the hell was that? Malej kámoš nemá oči, vole, nos, uši. Co je? Proč se mnou klepe celý svět? To je proto, že se na něj dívám? Baba baduk. Myslím si, že o mě...
Piercy, kdybyste byl tak pomalej, bylo by to lepší. Vem tu dýku. A použij. Ne, znova to vidět nepotřebuju. What the hell was that? Já si pamatuju, že když jsem tohle hrál poprvé. Tuhle... Kde je do prdele? Tam. Neviděl mě žena. Že jsem z tohohle byl úplně nejvíc posranej. Absolutně nevím, kde je. This dagger looks different. Kurva, je tady. Přišel si pro mě. Dělej něco, Piercy. Nasral jsem ho. What's the matter with you? You should be eating that hand? You're losing it, detective. At this rate, you're right. The bottle will get you before I do. Já jsem abstinent. You didn't see anything. I saw you within an inch of putting a dagger through your forearm. Did I miss something more interesting? Vohýbače. Ten obraz je prokletý. Ne, jenom jsem trochu moc pil. Byl jsem napaden takovým tvorem. Sanders was right. This painting is cursed. What are you talking about? I was attacked by a creature. I pushed it back, I think. I think so too. Fakt? You knew about the beast. What are you talking about? Think yourself lucky that I saved your hand, even if it was to save my goods. You mean me? Don't flatter yourself, sweetheart. I'm talking about the contents of this gallery. And by the way, where do you think you're going with that dagger? It saved my life. It's an extraordinary dagger. A já si ji nechám. Algernon Drake. He's an antique dealer here on Darkwater. He'll tell you all about it. From what I saw in the ledgers, it was him who sold it to Sanders. Oho. A to mi tyto informace dáte zadarmo? No už mi je dala, jo, takže... The creature. This dagger was the only weapon capable of pushing it back. If Hawkins was trying to get rid of this shambler, she might have made contact with Drake. This antique dealer has a good knowledge of the occult. I have nothing to lose by meeting him. You've got your spunk back. Go where you want. Spunk. I'm staying here to talk business with Irene. Sama seš punk. Říkal jsem to lepší. Ale dobrý, už jsme vlastně jakoby v polovině, nebo budeme příští epizodu. Podíváme se za Algernonem, má tady velice divnýho koslivce teda. A hned vedle má nakreslenýho nějakýho Zoinberga.
Tak jo, ale to až příště. A do té doby. Zatím čus.